Té je Kaučuk Kralupy nad Vltavou oddíl kanoistiky uspořádal ve dnech 7. a 8. září na Borové propusti ve Veltrusích první ročník memoriálu Jaroslava Fruňka staršího. Závodu se zúčastnilo 120 lodí a přítomní byli závodníci z Čech, Moravy, ale také z Německa a ze Slovenska. Závod sponzorovaly firmy Kralupol, Česká spořitelna, Unilever, PTZ Nelhozeves a Stavimo Kralupy. Na kajaku v kategorii mužů se na třetím místě umístil Ivo Jančí, na druhém domácí Lukáš Kováník a zvítězil Václav Martin z Téje Bohemians. Z kralupáků skončili na 12. místě Pavel Prel, na 23. Petr Gosecký, na 30. Miroslav Jon, na 33. Milan Jokonides, 34. byl Robin Hron, 44. Jindřich Novák, 49. Ondřej Plecháček, 53. Ondřej Fokl, 61. Petr Jakovec a 71. Jiří Gorecký. V kategorii žen se na kajaku nejlépe umístila Nedvědová Anna z USK Praha, druhé místo obsadila Michaela Strnadová z Téje Bohemians a třetí místo obsadila Lucie Sedláčková z Téje Kankajak. Single kánoji se umístili na prvním místě Václav Martin, na druhém Přemysl Vlk, oba Téje Bohemians a na třetím Luděk Pšenička z Rakovníka. Z kralup se na 8. místě umístil Milan Faltus. V Double kánoji byly nejlepší Trefný a Vlk, následovali Pražák se Sklnářem a Jančí s Hávou. Kralupáci v této kategorii nestartovali. Ještě zveme všechny příznivce vodních sportů na přebor České republiky v dorostu, který se na Veltruském kanálu bude konat 14. a 15. září. Účastnit se bude přibližně 200 kajakářů a 150 kanoistů.